Ahoj, děti v Matýskově matematice. Ve druhém díle se nacházíme na straně nadepsané 6 prázdná hvězdička a začínáme prvním cvičením. Co tady máme udělat? Kde se to dozvíme? Samozřejmě v zadání. Přečtěte si ho, prosím. Tak, přečetli jste. Napiš a počítej. Tak my budeme psát tady ty předepsané příklady, takže je budeme opisovat. Tak 3 a 3, takže opíši 3, teďka znamenko plus. A ta druhá trojka je také od druhé pomocné linky. Rovná se tak. A kdyby někdo nevěděl hnedka z paměti, tak si může pomoci kolečky, znázornění pomocí koleček. 3, prázdná. A k tomu přidám tři plná kolečka. Kolik jich mám dohromady? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak, 3 a 3 rovná se 6. No a svůj výpočet pro jistotu ověřím na dopočítadle. 3, trojkový pásek, přidám ještě druhý trojkový pásek, 3 a 3 a Matýsek mi ukáže, kolik to je rovná se 6. Bezvadný, tak to mám dobře vypočítané. Jedu dál. 1 a 3 opíši. 1. Píši znamenko plus. 3. Rovná se. Tak nejdřív na kolečkách. 1. Nejdřív jsou ta prázdná. A k tomu přidáváme plná kolečka. 3 a dohromady 1, 2, 3, 4. Takže 1 a 3 rovná se 4. Opět zkontroluji na dopočítadle. 1, jedničkový pásek, trojkový pásek. Matýsek mi ukáže, kolik výborně 4 máme správně. Tak pokračujeme dál. Nejdříve opíšeme příklad. 4 a. 2, napsal jsem tam znamenko plus, rovná se nejdříve na kolečkách, 1, 2, 3, 4, 2 plná k tomu, rovná se, bl, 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 jo, 6. A ověříme na dopočítadle, 4 a 2, tak čtyřkový pásek, za to dáme dvojkový pásek a Matýsek nám ručičkou ukáže, ano, je to 6. No a to poslední, no tak to nemusím ani nedopočítat, ale dělat možná ani ne kolečkama, takže to je dvě. A k tomu přidám nulu, čili nic. No na kolečkách dvě, prázdná kolečka, žádné plné, rovná se dvě. Tak, první sloupeček jsme udělali společně. No a co, ten druhý, samozřejmě, že samostatně. Takže přerušte si video, až budete mít hotovo. Opět se sejdeme a porovnáme si svá řešení. Tak, držím vám palce. Máme hotovo. Slíbil jsem to řešení. Pro jistotu, tak vidíte. Tak, tady to máme správně. No a teďka druhý sloupeček 5 a 1 rovná se 6, 0 a 6 rovná se 6, 2 a 2 rovná se 4, 4. 3 a 2 rovná se 5. Máte taky tak? Skvělá práce. Takže jestli jste si pomohli kolečky nebo do nevadí. Ono to pamětné počítání ještě přijde.